Ahoj přátelé, já vás zdravím. Dneska už máme 8. Ano, dubna. Ano. Jak to letí? Skončily nám prázdniny 14 dní, jsou měly holčičky, dneska už vyrazily do školy a do školky. Ano, ano, hrozně špatně spala. Ona vlastně byla teďka včera, jak víte, tak byla trošku nemocná, ano, jak vracela. Ale jako během toho dne to přešlo, jenže ona jak prostě přes den spala, tak v noci díky tomu špatně spala. Takže dvakrát se zbudila, nakonec byla s náma, ano. Jednou si mi dokonce i tablet pustila, aby při něm usnula. A prostě celkově ta noc byla špatná, tak dneska jsem řekla i ve školce paní učitelce, že je fakt unavená, aby věděla, jako. No. A říkala jsem, že bychom vyzvedli o hodinku dřív. A teďka jsme v autě a jedeme s tátou na veterinu. Máme tam Eddieho vzadu. Na ten ani ho vidíme. No, bude tam hodnej. My jsme mu dneska nedali tu mřížku prvně. Vidíte to? Ano. A on už je fakt hodnej. Já jsem i přemýšlela, že se podívám na Amazonu, jestli nemá jenom síťku, táto, že by se hezky nahlíkla, víš? Já řekl. Jenom takovou tu slabou síťku. Já jsem myslel, že na Amazonu či ještě jednu hedy ho nechci koupit. No, síťku, která by se hezky jenom navlíkla, víš co, jenom kvůli policajtům, my jsme někam jeli dál. Protože on už jinak hodnej, jako on už fakt nebylej za nehled v autě. A nehledě na to, že on je tam se přivázený, on tam má ten řemínek, víš? No, má tam řemínek a má tam ten svůj pelíšek, takový ten svůj, ten potah, aby nezašpinil auto. A jedeme teda s ním na to, k tomu lékaři. Ano, potřebujeme, aby mu paní doktorka dala tabletku na odčervení, ano, aby nechytil zase nějaký plechy nebo nějaký parazity, klíšťata a tak. Takže to potřebujeme nutně. A dále mu chceme ještě nechat ostříhat nechtíky, protože už je škráp docela, jako když ho takhle mu dává ty pác nebo něco. No, takže jsem zvědavá, kdy budeme platit. Nechceme platit moc, jako protože jako nemáme peníze. Ano, doba je těžká, že? Ano. Teďka akorát projíždíme my to Dorfem, tady chodíme vlastně vždycky lyžovat, viď? No. Tento rok jsme nebyli vela. No nebyla, vela jsme nebyli, ale právě proto jsme sundávali tu mřížku. Kvůli tím lyžím, protože jinak se nám vždycky nevědou ty lyže. Jako, a nebyl sníh? No byl málo, viď? Strašně málo byl to sníh. Ale aspoň jsme byli. Dvakrát, ne tři? No, to já nevím, už teďka asi třikrát jsme byli. Já jsem byla i víckrát, protože jsem byla s tou Anou, ne? Ne, na tom, ano, no, na tom kurzu. Tak a ty jsi nelyžovala? No, jako dvakrát jo, ale. Ano? No, dvakrát jo. Takže jsme na místě určení a vystupujem. Tady je hodnej. Dá si trošku vása, trošku cukru potřebujem. Sedni, Edy. Sedni. Pojď. Jen koupit, aby to víš? Vidím to. Takže byli jsme nakoupit. Nakoupili jsme spoustu věcí. Máme jenom tuhle tu jednu malou tašku. Jak vidíte, ještě tady máme něco. Edy pěkně, poslušně čeká v autě, viď? No. A my to dáme tam na zadní sedačky a jedeme domů. Takže přátelé, jak jste viděli, máme nakoupeno, byli jsme tady ve Vimperku nakoupit v Lidlu. Ano, nakoupili jsme, za kolik pál, kolik jsme platili? Teraz 1150 korun, ano, 1150 korun. A na veterině jsme platili taky přes tisícovku, že? No. A to bylo kolik, pamatuješ si? No, nevím. Já taky nevím, já se můžu podívat na účet samozřejmě. Ano, ale paní doktorka dala Edýmu vlastně i vsteklinu, mu naočkovala. A potom vlastně smíšenou, ještě takovou tu injekci, no vlastně to byla jedna injekce, že ta steklina byla dohromady proti nějaký ty psince a tohle těm chorobám. Uh-huh. A dále teda dostala tabletku na odčervení, tu mu ale podáme až za 2 dny. Protože říkala jako takhle, v ten den toho očkování, aby jsme počkali ty 2 dny. Takže to. A co ještě novýho? To, jo, tu cena. Kolik byla ta cena? Hned vám řeknu. Bylo to 1219. Ostříhala mu nechty. Ano, a to vše. No. Teďka teda pojedeme domů. Teďka máme kolik? 10.33. Sláva Ukrajině. Další. Ano, a chlapci, půjdeme chvilku domů, nasnídáme se, ano. A chceme vyčistit ohniště ze včerejška, protože jsme vlastně opejkali ty buřty. Koupili jsme teďka taky buřty. Dáme se do mrazáku. Protože v Německu vlastně buřty neprodávají. Jině toči nějaký. Možná, že prodávají. Ale museli bys někam do uzeniny, když oni asi taky prodávají. Ale takhle v Lidlu to nemají teda. A dneska máme s Kačenkou do učování. A co ještě, táto? Ještě něco novýho? On zvyk má dneska odpolední s Nikolou. Takže ty vlastně dneska spali u nás. Budu říkat odpolední.
A jinak ani nevím, vlastně nic novýho není, že? Teda se jde zastavit do banky, můžeš urobit termín. Jo, my chceme zrušit nějaký pojezdky, protože platíme zbytečně spoustu věcí. Daj mi jednu. Jo. Poupili jsme si teďka do auta. Slaninový housky. Máme rádi, vysílení. Ano. To se teďka zakousneme a uvidíme se teda doma. Takže přátelé, jsme doma, ano. Vyklidili jsme nákup nějaký, ano, tady na židli. A já jdu dát psovi tady kost. Táta vždycky, když má v práci kolena, tak mu nechávají kosti, jo. Takže my takhle vždycky občas máme ty kolena doma. Nebo ne kolena, ty kosti od těch kolen. Vytěli. A. Ano, jinak Eddie byl zlatý. Eddie byl fakt hrozně hodný u té doktorky, musím říct. A i v té čekárně, vůbec už neštěkal. Prostě, když jsme mu řekli sedni, tak si sednu. A byl to pokudný. Pak jsem se až divila, jako jo. Ty máš pes. Žeš, jak to ten táta povlík. Takže jsme byli fakt spokojeni s Eddiem. A jinak chceme teďka s tatínkem ještě udělat popel. Ano, vyndat ho teda z toho ohniště. To jsme včera tady dělali ohýnek. Ano. Koukám, že tam ještě máme pilku. My jsme totiž včera měli problémy založit oheň, protože ono to bylo opravdu, jak to je čerstvý, tak to bylo ještě prostě vlhký a špatně to hořelo. No. Takže jsme nakonec museli vyndat pilku, kterou teďka uklidím. A nařezali jsme nějaký prkínka, který krásně potom hořeli, ano. Vždycky jsme potom přidávali už i to vlhký a bylo to v pořádku, ano, ale. A tak máme zbytek, jo, vidíte to? Pár popela, tak to dáme do popelnice, pak to necháme vyhodit, no. Tak, Eddie je v očekávání, jak vidíte. Přišel balík se žrádlem. Já nevím, jestli jsem vám ukazovala, co Eddie baští, ano. To Royal Canin. Takhle vypadá balení, je toho 12 kilo, ano. A je to přímo teda pro labradory, že? Pustila jsem se do vysávání, ano. Eddie mi pomáhá. Ty si mohl jít, já tě pustím, jo? Táta Kát vyrazil do školky pro naši Anu a říkal, že se z toho koupí zmrzku. Nebo na nuky teda. Ano, já nechám Eddie ho zaklejit ven. Aby mi to nepřekážel, že? Tady máme tátu, už nastupuje do auta. A my potom máme dneska doučování, takže jsem právě přemýšlela, že bychom se ještě zastavili v DM-ku, protože potřebuji koupit něco v drogerce, ano. Chybí nám docela dost věcí, ano. Takže to musím napsat potom a nakoupila bych. Tak a přijel s Aničkou, ano. A já jsem teda už vysála, ale akorát jsem šla vytírat a zjistila jsem, že mi nefunguje vysavač na to vytírání. Nevím, co s tím je, netočí se mi to kolečko v vysavači, takže se na to chci podívat. Doufám, že to nerozbilo teda. Bych zase mohla dát mop do pozoru, no. No, takže nevím, prostě jako nechám vyčistit ještě jednou. Tady jsem, zlato! Dobře, umyjeme, jo? Ahoj! Ty už tady zavřete. No koupme to blízko, to je jedno. Vyrážíme na doučování, veď Katři? No, Kačenka nadšená úplně. Já jsem nejvíc vypla mi muziku. No já jsem vypla muziku tady, protože máme autorský práva, ty písničky nemáme. Já mám, to je moja písnička. No jsme to museli vypnout, že? Jako teďka na tom YouTube nemůžete pořádit nic, jo? Za chvilku, za chvilku už nebudeme moc povídat nic, jakože. Takže prostě jedeme na doučko z francouzštiny dneska pondělí. A máš na mě autorské práva, aby se mohla natáčet? No tebe jo, tebe jsem si vzala za muže, proto ne, já bych měla ty práva. No dál, co jsme to chtěli. Kačenka teda dneska byla první ve škole, jak se ti líbilo, Kači? Jo, dobrý. Super, vidí. Ve čtvrtek píšu písemku, ano. Z matematiky, ano. Tak to musíme teďka jako s Kačenkou trošičku zabrat, protože celý prázdniny jsme nic nedělali, že Kači? Dělali jsme na té zahradě. No já bych si měla školu. To je ta druhá. No, na zahradě jsme pracovali, no. To je pravda. Máme s sebou Aničku tady, ano. Ne, nejdem tady. Já tě ho pustím, jo? Já tě ho hned zapnu. No, Aničku máme s sebou. Anička vlastně už je ze školky doma, táta ji vyzvedl. A Kačenka má vlastně hodinu a půl do učování a my během té hodiny a půl s tatínkem půjdeme do DMK, nakoupíme drogerii a chceme jít vyluxovat naše auto, protože úplně totálně od chlupů, od psích chlupů, od našeho Eddieho, že táto. Ty krátkosrstí psy línají víc než ty dlouhosrstí. My jsme si koupili krátkosrstýho psa, než jsme se rozvažovali mezi zlatým retrieverem a labradorským retrieverem. Vzali jsme labradorský plemeno, protože jsme si říkali, krátká srst, veď, to nebude nikde jako vidět, to jako nelíná, ty psy. No a skutek utekte. Luxujeme, luxujeme, no ještě se mi rozbrali vysavač. Ty budeš luxovat. No, ty taky, no.
Mince, to na vysavač. Jo, takhle, já myslím doma. Ale já myslím doma. Co, já tu mám mince, teď myslím na pumpu. To jo, ale já myslím doma vysavač, že se mi rozbil ten vysavač. Já, co to nevadí, já tu ještě na pumpe vysavač. To klidně, to je jedno. Dobře, přátelé, uvidíme se za chvíli. Uvidíme se za chvíli. Ano. Čusi, čusi, pala, pala. Čau, čau. Pa, pa. Tak, a my jedeme dál. Čau. Tak, jsme s tatínkem. A s Aničkou. Tady na té štéle, kde se dá vysát. Hodil jsi to tam? No. Máme totiž špinavý auto od Eddieho, že jak je bychom vysát. No, tak to nevím, teda táto. Musí stěžovat. Einkaufen. Ale už to jde, už to jde. Je tady zdoučování, půjdeme rovnou pro Teresku. No. Teďka prostě nakoupme v tom Lidlu. Ne v Lidlu, ale v DM-ku. A jinak koukejte na to, dneska mám první boty. To stačí, ne? Takže to jde, ne? Ale. Tady mám nějakou hezkou kočičku. To je kočička Anička. A kolik stojí tahle krásná čelenka? Euro 55. To je v akci 3,55. No krása. Tak, já jsem to vybrala už. Boty, bačkorky takovýhle. Ve 27. Za 4 eura. Mi to padá. A tady je S-papír. Jedlej papír. Další, no. Tady jsou vždycky zvacněný věci, víš? Tady máš třeba ježíškovský pantofle. Tady mají všelijaký hrnečky, viď? A veliký hrnečky. Tenhle ten je teda hodně veliký, viď? To asi půl litrovej, no. A tadyhle mají Harry Potter. Máme tady dcerušku, dorazila. Táta poslouchá politiku, ano. A je to no. Bo je dobrý? A to věděla. Takže jedeme pro Teresku. Teresku máme v autě, už jsme ji vyzvedli. Má svůj kočičku a je krásný, počasí je vedro. A tady jdeme ještě koupit zmrzku, že táto? Protože v Lidlu by se nám bývala dostali, kdyby jsme ji koupili, takže jdeme teď. Nákup máme téměř vybalený, ještě musím pár věcí odnést do koupelny. A dáme si s holčičkama melouna. A jdeme grilovat s tátou. Ze včerejška nám zbylo nějaký maso. A holka mu děláme párky, oni chtějí párky. A já si musím nechat nabít telefon. Co mám? Nic na ačku dvě. Opejkat. Tady to měme. No a tady musíš jít vodu, dokud nezůstane ta voda. Papáme, tralalalala, pa-ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa, slunce nám zapadá, pa-ra-pa-pa-ram, pa-pa-pa-pa. Ano. Bohoně, pojď sem. No, Edo. No to ne, to to. No jak to hodně zapí. Přátelé, já se s vámi chci rozloučit. Ano. Anička spěchá, tak já bych se rozloučila. Přesně tak. Jinak Tereska čte. Kačenkáry na kytaru. Táta tam uklízí kuchyň. Ano. A já jdu skládat prádlo. Ano. Takže se uvidíme zase příště. Tam, mějte tak pěkně. Tady ta bábě a kávo. Tudy, pala, pala.